Dnes se v naší soudní síni setkáme s manželi Josefem a Martou. Josef podal návrh na rozvod kvůli tomu, že jeho manželka je závislá na návykových lécích. Krize jejich manželství se vyhrotila až do té míry, že nejsou schopni spolu normálně komunikovat. A Josef vidí jediné možné řešení v rozvodu. Marta se i kvůli jejich malému synovi ještě snaží manželství zachránit. Dobrý den. Posaďte se, prosím. Soud zahajuje jednání v právní věci návrhu na rozvod manželství podle paragrafu 23 zákona o rodině. Rozvod paragraf 755 zákona číslo 89 z roku 2012 sbírky občanský zákoník na návrh navrhovatele Josefa Fabiána proti odpůrkyni Martě Fabiánové. Před jednáním se soud pokusil o smír účastníků jednání, k tomu ovšem nedošlo. Nadále konstatuji, že jednání jsou účastní oba účastníci jednání i se svými právními zástupci osobně. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu? Ano, trvám, vážný soude. Děkuji, můžete se posadit. Josef Fabián pracuje jako vedoucí oddělení v nákupním centru. Tam se také seznámil se svou manželkou Martou, kterou si po krátké známosti vzal. Mají spolu čtyřletého syna. Paní odpůrkyně, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? Nesouhlasím s návrhem. Já si myslím, že se dá naše manželství ještě zachránit. Děkuji, můžete se posadit. Marta pracuje ve stejném nákupním centru jako její manžel. Momentálně je v dlouhodobé pracovní neschopnosti. Trápí ji těžké deprese a užívá několik druhů léků. Pane právní zástupce navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Navrhovatel je manželem odpůrkyně po dobu 5 let. Mají spolu nezletilého 4letého syna. Vážné problémy v manželství nastaly poté, co odpůrkyni zemřel její otec. Ona se s tím nedokázala smířit, její psychický stav se začal zhoršovat a časem musela vyhledat odbornou psychiatrickou pomoc. Začala brát antidepresiva, mezi nimi jsou i léky, které způsobují těžkou závislost. Závislost odpůrkyně na těchto návykových látkách je příčinou toho, že manželství navrhovatele a odpůrkyně je definitivně rozvrácené. Vzhledem ke skutečnosti způsobující, že trvalé soužití manželů není nadále možné, navrhovatel navrhuje, aby jednací soud manželství účastníků jednání rozvedl. Navrhuje, aby soud svěřil nezletilého syna do osobní péče navrhovatele a aby upravil styk nezletilého s odpůrkyní tak, že odpůrkyni zakáže stýkat se s nezletilým synem. Děkuji. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Závislost na lécích vaší manželky, to je jediný důvod, proč podáváte předmětný návrh na rozvod manželství? Není to jediný důvod, ale je to jeden z hlavních důvodů. Snažil jste se s manželkou celou tuto vaši situaci rozebrat? Mluvil jste s ní o tom? Mluvil, snažil jsem se celý 2 roky, ale dospěl jsem k názoru, no že to už nemá řešení, protože prostě nic nedělá. Jak jsi se snažil? Jak jsem se snažil? Dělám všechno, co se dá dělat. Podle vás, jaké je řešení vaší situace? Jediné řešení je prostě se rozvíst. Navrhoval jsem, aby se nechala léčit, ale prostě... Pokusila se o to vaše žena? Ne, vůbec ne. A teď se o to snažím celou dobu. Jak se o to snažíš? Teď chodím k psychiatrovi. Víc a víc léků. Jsi závislejší a závislejší. Jak to ty můžeš vědět? Den o den si na tom hůř. Měl bys se jít léčit, už jsem ti to říkal a říkám ti to celou dobu. Ty léky jsou právě ta léčba, že jo? Jak můžeš... Ale prosím tě, to už přeháníš s tou léčbou. Jsi závislá na těch lécích a vůbec nejsi schopná nic dělat. Nemůžeš se postarat ani o naše dítě. Kdy začaly problémy se závislostí u vaší ženy? Tak šlo to postupně, ale začalo to po smrti jejího otce. A kdy se to stalo? Před 2 lety. Před 2 lety.
od té doby, když zemřel otec od Purkyně, tedy řešila to tím, že začala brát nějaké léky, ano? Ano, ona se totálně zhroutila, byla u psychiatra, ten jí předepsal nějaké léky, antidepresiva, a je to prostě, už to trvá moc dlouho. To 2 roky bere už i věci, co by brát neměla. Tak vidíš, mám to předepsaný od psychiatra. Předepsaný? Co máš předepsaný? Scháníš si na černo? To vůbec není pravda. Ano, je. Pane navrhovateli, jaký je váš sexuální život? Teď už dlouho žádný. Se nedá ani s takovouhle mátohou něco dělat. Jak tohle můžeš říct? Jako? Jste svou ženu označil jako mátohu? Ano, když se na ní podívejte, už jako se takto o své ženě vyjadřujete, nemáte trochu pocit, že máte také podíl viny na tom, v jakém stavu je vaše manželství? To už je asi jedno, protože já se prostě potřebuji rozvíjet, to už se nedá vydržet, už to nejde dál. Jsem se snažil dost. Pane navrhovateli, zeptám se, co ke své ženě cítíte? No, teď už se mi trochu hnusí po těch 2 letech, protože se to nedá, nedá se to vydržet. Když vidím, jak chodí jako mrtvola po bytě, jenom se válí, nic nedělá, nemluví, občas si něco zažblikotá pro sebe. Prostě jak nechci. Můžeš říct, že se ti hnusím? Tak se na prostě sebe podívej do zrcadla, kdyby ses viděla. To ty jsi ze mě udělal, ale tohle. Seš troska. Ty za to můžeš. Pane navrhovateli, pokud řeknete, že se vám vaše žena hnusí, tak to jsou opravdu velmi silná slova. Ano, sice to jsou silná slova, ale není už jiné řešení. Takže vy trváte, absolutně trváte na návrhu na rozvod manželství? Absolutně trvám. Děkuji, soudu to zatím stačí. Paní právní zástupkyně od Purkyně, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, odpůrkyně je ochotná řešit problémy v manželství, ale potřebuje čas na to, aby se dostala z hluboké deprese. Momentálně je ve stádiu léčby. Podle nás choroba jednoho z manželů není důvodem k tomu, aby bylo manželství rozvedeno. Odpůrkyně má snahu manželství udržet za každých okolností, protože věří, že její láska ještě úplně nevyprchala a opět si k sobě najdou cestu. Proto odpůrkyně navrhuje, aby soud manželství účastníků jednání rozvedl a návrh zamítl. Děkuji. Děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. A nyní se můžete ke všemu, co jste vyslechla, a také k samotnému návrhu vyjádřit osobně. Můj manžel neudělal nic pro záchranu našeho manželství. A nejsme ani první, ani poslední manželství, které se dostalo do krize. A já věřím, že se to dá ještě zachránit. Jaká krize? Čemu věříš? Už to trvá strašně dlouho, jsou to 2 roky. Slibovali jsi mi před oltářem, že budeme spolu v dobrém i ve zlém. To jsem ti slíbil. Ale to už neplatí, nic neděláš. Ano, protože když je ve zlém, tak prostě ty utečeš. A zbavíš se mě. Já se snažím prostě vychovat našeho syna, aby měl normální rodinu. Měl by si mi pomáhat. A snažit se s čím? Jinak možná. Nosit ti víc léků. Paní odpůrkyně, navrhovatel o vás tvrdí, že jste závislá na lécích. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? To vůbec není pravda. Já beru léky, které mám předepsané od psychiatra. A co to tady povídáš? Nejsem na ničem závislá. Já vím, že bereš i ten diprozalon. A ten je nebezpečný, vysoce návykový. To není pravda. Já, paní odpůrkyně, berete návykové léky? Beru léky, ale nevím o tom, aby byly návykové. Mám je od svého psychiatra předepsaný. Takže berete pouze léky, které máte předepsány od svého psychiatra, nebo ještě nějaké jiné? No, jen pověz pravdu. Berete ještě nějaké jiné léky? Občas, když jsem na tom nejhůř, tak si dám léky, které mi předepsal psychiatr, a který pořád jako občas užiju. Jak občas? Bereš to každý den? Máš to plnou skříň? To vůbec určitě není i pravda. Teď to máš v sobě, prosím tě. Vy tedy potvrzujete, že berete také jiné léky než ty, které vám předepsal váš ošetřující psychiatr, ano? Ano, občas. Berete také již zmíněný diprazolam? Občas, když už je to úplně nejhorší a když už to vypadá, že bych to nezvládla, když jsem na tom nejhůř, tak si dám
I ten diprazol. To asi nezvládáš každý den? Prosím tě. Jsem ti říkal, abys to nebrala, aby jsi se šla léčit. Teď se léčím. Jo, jak se léčíš? Tím, že si zvyšuješ tím, tu že tvoji si beru závislost. Ty léky. Ty nejsou vůbec A jak si to vůbec scháníš? Kde si to scháníš? Recept si měla od psychiatra na pár týdnů. Už to budeš 2 roky. To není pravda. Jak to není pravda? Ty to máš doma mraky. Nemám. Jak to ty můžeš vůbec vědět? Ty si mě vůbec ani nevšímáš. Tak jak ty to vůbec můžeš vědět? Paní odpůrkyně, z vašeho hlediska máte pocit, že jste závislá na těch lécích? Ne, nemám. Odmítáte tvrzení navrhovatele, že jste závislá na lécích? Nejsem závislá. Nejste závislá. Jaké je tedy vaše stanovisko k celému návrhu na rozvod vašeho manželství? Podle vás, jaké by bylo nejlepší řešení? Já si myslím, že se naše manželství dá ještě zachránit. A já vím, že se z toho všeho dostanu, ale potřebuju na to čas. Jaký čas? Když jsi dostala 2 celé roky. Už to přeháníš, už je toho moc. Jde to postupně, jde to pomalu, ale já vím, že se to zlepšuje, já vím, že to bude dobrý. Zlepšuje? Já pro nášho syna udělám cokoliv. Je to čím dál tím horší. Den ode dne si na tom hůř. To není pravda. Se na sebe podívej. Jsi troska. To není pravda. Můj syn je pro mě vše. To není pravda. A naše rodina. Vždyť se o něj ani nestaráš. Mně záleží na tom, aby vyrůstal v kompletní rodině. A děláš pro to něco? Jak to má být? Děláš pro to něco? Jenom ano, se vážíš v ložnici, na posteli, léčíš se. Jak se léčíš? Tím, že se droguješ každý den? Diprazolamem? Jak ty to můžeš vědět? Jak já to ty vím? To můžeš vědět? Prosím Když tě. Jsem pro tebe jenom vzduch, ani nevíš, že existuji. Kolikrát? Paní odpůrkyně, souhlasíte s tvrzením, že soužití s vámi je trošku složitější? Sama sebe byste klasifikovala jak? Já jsem teďko psychicky trošku rozhozená a mám nějaké potíže, ale není to nic, z čeho bych se nedostala. Vy máte pocit, že máte sílu se z toho ze všeho dostat. Dokážete si představit váš život bez léků? Ano, určitě. Já myslím, ale že... Ale prosím tě, nedokážeš. A jakou cestu vidíte k tomu, abyste žila život bez léků? Já chodím k psychiatrovi, chodím k psychologovi, sousedovi na nějaké sezení a... A moc ti to nepomáhá, jak je to vidět. Takže jste si vědomá, že tuto vaši situaci byste ráda řešila nějakým způsobem, abyste nemusela ty léky brát? Určitě ano. A uvědomujete si to, že jste v tomto kolečku, že berete léky, abyste se vyléčila? To si uvědomujete? Z tohoto kolečka ano, chcete ale vystoupit? Jsou prostě léky, které prostě mi pomáhají a k tomu, abych prostě jednou na nich, jako, abych se z toho dostala. Dobře, děkuji, paní odpůrkyně, soudu to zatím stačí. Pane právní zástupce, navrhovatele, vy máte nějaké doplňující otázky k odpůrkyni? Ano, děkuji. Paní odpůrkyně, kdo vám určil vaši diagnózu? Mluvila jste tu o depresích. Diagnózu mi určil můj psychiatr, ke kterému chodím pravidelně. On vám tedy řekl, že trpíte depresemi, je to tak? Ano, je to tak. A kdy poprvé podle vás došlo k tomu, že jste pocítila nával depresí? No, tak depresema jsem vlastně trpěla tak nějak pořád a po porodu se to nějak trošku zhoršilo, ale to mi říkali, že to je normální po porodu a pak vlastně úplně se to rozjelo naplno po smrti mého táty. Byl mi velice blízký a tohle mě opravdu hrozně vzalo. No, vzalo tě to opravdu dost, protože jsi hrozně ty na tom vypadáš. Nevíš, jaký teď to je, nevíš, jaký vůbec to je, se prostě, na tebe když tě někdo takhle blízký umře. Se na sebe podívej, nedá se na tebe koukat. Jsi troska. Co by si dělal ty? Já co bych dělal? Kdyby ti umřel někdo takhle rozhodně blízký. Rozhodně bych nefetoval ty tvé prášky. Mraky. Asi nemáš mraky nikoho prášky takhle rád, aby si mohl cítit takovejhle smutek. Já mám rád svýho syna, chci pro něj to nejlepší. A proto se chci s tebou rozvíst, aby měl nějakou budoucnost a nekoukal se na svoji matku, která vypadá takhle, jako ty. Hlavně, teď, že bude mít tátu sobce, že jo?
Státu sobce, sobecký, ale... Ano, seš sobecký. Ale bude mít nějaký vzor. Chceš syna vychovávat sám? Ten syn ano, ale musí mít ano, chci. Celou rodinu kompletní, aby byl v pořádku. A ne ano, jenom kompletní tátu. Rodinu a zdravou rodinu. Ale ty už já nejsi zdravá, zdravá, jsi závislá. Jsi nemocná. Pane právní zástupce, pokračujte. Ano, děkuji. Paní odpůrkyně, já samozřejmě lidsky chápu, že po smrti otce jste se zhroutila a že přišly deprese. Pojďme se ale vrátit ještě zpátky do minulosti. Před smrtí vašeho tatínka trpěla jste něčím podobným? Jak už jsem vzpomínala, prostě po tom porodu a předtím jsem občas měla nějaké deprese a ten porod, tak jako samozřejmě to má téměř každá žena a pak ten táta, no. Takže se domníváte, že vaše deprese pramenily z nějakého pocitu, že se nejste schopna postarat o dítě, nebo že ten porod probíhal komplikovaně. Byly nějaké deprese u vás? Cítila jste se deprimovaná ještě před porodem, nebo v době, kdy jste byla ještě dítě třeba? Tak trochu v mládí. Já myslím, že prostě tak nějak jsem asi citlivější a prostě všechno si beru moc k srdci. Nějaký smutek a ve mně vyvolává úplně strach a no všechno to moc tím přeháníš. Je to horší. Jsi si to už ani vědomá, protože jsi schopná normálně myslet už. No, abys to hned okamžitě přestat brát, už ti to tvrdím celou dobu. Snažím se o to. Neposloucháš mě. Vůbec se se mnou nebavíš. Paní odpůrkyně, po smrti tatínka, začala jste docházet na nějakou léčbu? Začala jste docházet na nějakou psychiatrickou kliniku, kde byste se zúčastnila programu, které by vám pomohly cvičením mysli dostat se z těchto depresí? No, programu. Tak víte, jak to u nás jako s lékařstvím je. Prostě chodila jsem psychiatrovi, ten měl na mě zhruba 10 minut, čekárna úplně plná, takže mi akorát tak předepsal léky a pak vlastně pak jsem ještě chodila na nějaké terapie nebo chodím na sezení k sousedovi, ten je psycholog. Takže si chodíte povídat s panem sousedem? Ano, ale je to psycholog. Ano. Váš lékař předepsal vám nějaké léky, které jsou speciálně určeny pro tyto stavy? Předepsal vám ten zde již zmíněný diprazolam? Ano, můj lékař, můj psychiatr mi ho předepsal. Diprazolam. Takže váš psychiatr vám doporučil, respektive vám řekl, abyste užívala tento speciální lék. Řekl vám také, že je vysoce návykový? To nevím, o tom nevím. Takže vám není známo to, že diprazolam je lék, který by se neměl brát déle v kuse, než zhruba 6 týdnů, protože poté na něj vzniká velmi silná závislost. To si nejsem vědomá. Co to povídáš, když ti to říkám celou dobu, abys toho nechala? Ale já nejsem závislá. Jak nejsi závislá? Když si to scháníš všude po všech čertech. Můžeš tohleto říct jako... Recept to... si měla jenom na prvních pár týdnů. A už jsou to 2 roky. Vědom si tak to. Tak prostě mi to nepomáhá, no. Tak, nebo nepomohlo, tak se ale no snažím tak dál. Tak něco jako... jinýho dělat. A co jinýho mám dělat? Starat se třeba o našeho syna. A ne se jenom válet. Já se starám, ale tak jsem unavená. A z čeho, prosím tě, z toho nic nedělání? Jsem unavená prostě z toho smutku, z toho všeho, z těch depresí. No, protože nic neděláš. Kdyby jsi něco dělala, tak na to nemáš vůbec ani pomyšlení, na nějaký smutek. Samozřejmě. Furt se v tom topíš. Ty jsi studovaný psychiatr, viď? Ty víš, že? No to nejsem, ale vím, že prostě vysoce návykové látky se nemají brát takovouhle. Paní odpůrkyně, váš manžel nemusí být psychiatr na to, aby si přečetl příbalový leták, kde je napsáno, že diprazolam je vysoce návykový lék. A jestliže zde říkáte, že se snažíte a zřejmě to znamená to, že berete tento lék stále a dál, no tak v tu chvíli sama sebe uvádíte do stavu, který tady můj mandant zmínil. Jo, on určitě si četl příbalový leták. Ano, přečetl. Ty s tím si dal tolik práce, viď? Když se jich tam válí mraky tisíce těch, za ty 2 roky, jak bych si to nepřečet? Už to znám skoro na spaměť. Paní odpůrkyně, jak dlouho ten lék berete? Já ten lék neberu, ale pravidelně. Prosím tě, co si to vymýšlíš, když si to bereš každý den?
To... Ještě, myslím si, že to máš i dneska v sobě, určitě. No, to fakt ne. Paní odpůrkyně, tento lék je na předpis, je to tak? Ano, je na předpis. A vy nám tady chcete tvrdit, že váš lékař vám ten lék předepisuje celé ty 2 roky? Ne, můj lékař mi ho předepsal. Na 6 týdnů, tak ano. Jak je napsáno na příbalovém letáku, že je bezpečná doba, jak máte brát tento lék. Paní odpůrkyně, vy ho berete 2 roky, kde ho scháníte? Já... No jen povídej, že ti ho nosí tvoje maminka domů, chodíš si ho kupovat ke kamarádce do lékárny, scháníš si ho, kde je to možný. Moje kamarádka mi ho občas prodá v lékárně. Občas? Dost často. Paní odpůrkyně, vy jste matkou 4letého syna. Tady zaznělo. Já bych se vás chtěl zeptat, když jste utlumena léky, kdo se o vašeho syna stará? No, manžel ho vozí do školky ráno a pak ze školky a pak občas k nám chodí máma a pomáhá mi. Moje máma. Pomáhá? Dělám všechno já? A když nemůžu, tak mě zaskočí tvoje máma. Ty tak neděláš si, nic. Tak si zavolej svoji mámu a ti pomůže. To si taky zavolám. Ta ti tak pomůže. Paní odpůrkyně, řekla jste, že chcete udržet rodinu pohromadě, tak pojďme hovořit o vaší rodině. Váš manžel vodí syna do školky, ze školky. Kdo synovi vaří? Kdo pere jeho oblečení? Kdo se stará o to, aby v domácnosti byl pořádek? No moje máma pomáhá. My tady ale mluvíme o vaší nejužší rodině, kterou tady chcete udržet. Takže jste to vy, matka, otec a syn. Kdo se stará? No mluv. Tak no řekni, samozřejmě. Že jsem to já, protože ty nejsi schopná. Taky manžel. A já taky. Takže ty? Manžel se stará o vašeho syna. Paní odpůrkyně, uvědomujete si, že když berete vysoce návykové léky, když je berete velmi pravidelně po mnohem delší dobu, než byste je brát měla, že tím se dostáváte do stavu, ve kterém vás tady vidíme, že jste utlumená, že se nejste schopna postarat o vašeho syna, že se nejste schopna postarat o rodinu, že se nejste schopna ale ve své podstatě postarat ani o potřeby vašeho manžela. Uvědomujete si, že vy jste ta, kdo škodí nejvíc vašemu manželství? Já ale ty léky neberu pravidelně. Vy je berete mnohem déle, než byste je měla brát a ty léky vás uvrhávají do tohoto letargického stavu, ve kterém vás tady vidíme. Já nemám další otázky. Děkuji. Děkuji. Paní odpůrkyně, já mám jednu otázku. Pokud by soud vašeho syna svěřil do vaší osobní péče, dokážete si představit, že se o něj dokážete postarat zcela sama, bez jakékoliv pomoci? Určitě, já se z toho dostanu. Máma mi hodně pomáhá a vím, že se z toho dostanu. Ale vlastně já se ani nechci rozvádět. Já myslím, že to ještě, že to můžeme dát dohromady, že to zvládneme a že náš syn prostě bude vyrůstat v kompletní rodině. Po 2 letech si myslíš, že se to dá dohromady? Myslíš, že se to zlepší? Dobře. Není jiný řešení. Děkuji, soudu to stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, vy máte nějaké otázky na navrhovatele? Já mám, děkuji. Postavte se. Pane navrhovateli, vy tady neustále obvinujete moji mandantku z toho, jak se chová, ale pojďme se podívat i na vaše chování. Vy se nějak snažíte pomoct tvý nemoci? Jaký nemoci? To je závislost, to je úplně jiná věc. Deprese, ale nemoc. Pane navrhovateli, pojďme se o tom bavit jako o nemoci, protože vaše manželka má diagnostikovanou depresi, což je objektivně nemoc. Takže ještě jednou se vás ptám, pomáháte jí nějak v její nemoci? Samozřejmě, zastávám veškerý domácí práce, starám se úplně o všechno, aby ona měla klid na léčení, ale ona nic nedělá, furt se cpe těma práškama, jenom se válí. Ano, dobře, pane navrhovateli, tohle jsme tady už všechno slyšeli. Já se vás ale ptám na nějaký druh psychické podpory, protože ta je mnohem důležitější. A jakou psychickou podporu? Vždyť se mnou ani nekomunikuje. Jak jí můžu podporovat? Ani nevíš, co to je psychická podpora, veď? Jsi sobecký. Já sobecký? Já chci akorát to nejlepší pro mýho syna a pro sebe. Ale nejlepší je, když budeme žít spolu a budeme vychovávat naše dítě spolu. Ale s tebou se žít nedá.
Sliboval jsi mi nežiješ. Před oltářem, že budeme spolu v dobrém i zlém. Jsi chodící mrtvola, nic nechápeš už ani. Pane navrhovateli, tohle ale není vaše první manželství, je to tak? Není. Můžete nám říct, jak dopadlo teda to vaše předešlé manželství? No, rozvedli jsme se. No a ten důvod rozvodu byl proč? Důvod byl, protože tam vznikl vzájemný odpor. Byli jsme oba mladí. Říkáte vzájemný odpor. Ano? Řekni ano, to, tak. Že byla nemocná, že jsi stejně to, opustil, jako chceš tím, opustit mě. Podívejte, pane navrhovateli, já tady mám kopii soudního spisu z jednání o rozvodu vašeho prvního manželství a tam uvádíte zcela jiné důvody, než takové, jaké uvádíte už tady to, a teď. Už je to hodně dávno a opravdu si nepamatuju, co jsem uváděl. Takže si nevzpomínáte? Nevzpomínám. Nevzpomínáte si například na to, že vaše první manželka měla rakovinu a že vy jste ji opustil v době její léčby? Co to s tím má dělat? Co to má společného s tímto mým manželstvím? Podívejte, je to úplně stejný scénář, úplně to samý. Jaký scénář? Moje bývalá žena byla opravdu nemocná. Ty jsi závislá, je to velký rozdíl. Neplete tady jabka s hruškama dohromady. Pokud vy jste uvedl, že to byl nějaký vzájemný odpor a podobně, tak ten odpor byl zřejmě jenom z vaší strany a zřejmě takovým stylem, že vaše manželka pod vlivem chemoterapie chřadla, hodně zhubla a vypadaly jí vlasy. Takhle tohle je ten odpor z vaší ano, strany? Ano, já jsem normální zdravý chlap a chci mít normální zdravou rodinu a mít děti. Ona děti mít nemohla, proto jsem se nechal rozvést. To je takže mě si použil na to, abych ti porodila dítě a teď mě odkopneš. A prosím tě, to není pravda. Já jsem tě nikdy nechtěl odkopnout, ale po dvou letech, co se snažím dělat všechno, už na to nemám. Už se to nedá. Ty taky nepomáháš, nic neděláš. Furt jenom spíš. Jsi pod vlivem těch prášků. Vážený soude, já bych ráda tento dokument založila do spisu. Krátkou cestou přistupte. Ano, zakládám do spisu jako listinný důkaz. Pokračujte. Dobře, jak jste teda sám řekl, že důvodem toho rozvodu bylo to, že jste chtěl mít děti. A přesně takhle jste teda argumentoval, to byly ty skutečné argumenty, že jste chtěl mít děti a ona je mít nemohla. To jste ji opravdu opustil, když byla smrtelně nemocná? Tohle vám přijde normální jednání? A to už je snad jedno, pokud vy, Počkejte, tak se to z toho je dostala. Jedno? To je jedno, že vy jste opustil vaši vlastní manželku v době, kdy byla takhle vážně nemocná? Vám to přijde, že to je jedno? Pro tebe ale nic neznamená manželský slib, veď? Pro mě vůbec nic. Znamená rodina, všechno a chci pro to udělat to, co nejvíc. A pokud nemůžu mít s někým děti, a bral jsem si ho proto, aby jsme měli tu rodinu, tak prostě si nechám rozvíc. To je snad normální. To když budeš mít rýmu, tak je normální, že tě někdo opustí? Ale prosím tě, tady se nebavíme o žádný rýmě. No tak teda vy jste řekl, že jste s ní chtěl mít děti, nemohl jste. Víte, co je teď s vaší manželkou? Bývalou manželkou? Ano, vylečila se. A má děti, že? Vylečila se, je vdaná a má dvě zdravé děti. Ale vůbec nechápu, co to má dělat s naším případem. Má to společného to, že ten scénář se teď opět opakuje, vy to tam nevidíte? Nevidím. Opět se opakuje ona to samé, nemocná. Že vy chcete opustit Marta vaši, nechte závislá. Mě domluvit, že vy chcete opustit vaši nemocnou manželku. Opět se to opakuje. A co mám jiného dělat? Dva roky se snažím o nápravu, vysvětluji, aby se šla léčit, aby šla na detoxikační kůru, všechno možný a nic, k ničemu to nejde. Vůbec se o nic nesnaží. Nevede to k ničemu, musím se nechat rozvíst, protože už se to nedá dál vydržet. Možná, kdybyste se snažil vy, to vám nenapadlo, že i tohle je ta varianta, ale dobře, dejme tomu, že se teď rozvedete. A co se stane pak? Pak se znova oženíte, vaše manželka bude mít chřipku a pak se stane co? Znova se rozvedete? No, proč bych se měl rozvádět? Prostě to asi to tak bude, že jo? Jak bude? Takže vy si neuvědomujete, že já se tady snažím poukázat na váš charakter? Vážený soude, abych to vysvětlila, tak já se snažím poukázat na to, že tady pan navrhovatel je člověk, který je v manželství spokojený pouze do té doby, pokud je jeho manželka zdravá a všechno je v pořádku. Ale jakmile se něco stane a manželka onemocní, tak on udělá to, že ji opustí místo toho, aby ji podržel. A kdyby se tenhle scénář měl opakovat v každém manželství, tak bychom tady měli 100% rozvodovost. A co to tady Děkuji. Hovoříte? Nemám víc otázek. V dobrém i ve zlém. Děkuji. Děkuji, soudu, to stačí, posaďte se.
Předvolávám svědkyni Alexandru Hutovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak odpůrkyně je má dcera a tady tento darebák, navrhovatel je můj zeď. Jaký darebák? Co můžete soudu říct o předmětu dnešního sporu? Ano, ráda bych se k tomu vyjádřila, vážený soude. Vůbec se mně nelíbí, že teď, když ona je vlastně v takovém stavu, na marotce, na neschopence, tak ten darebák se s ní chce rozvést, chce ji odchopnout jako kus hadru. A co mám jinýho dělat? Se na ní podívej. Já teda uznám, paní, že má dcera. Paní svědkyně, jaké byste vy viděla řešení tohoto návrhu? Uznávám, že ona je taková depresivní v poslední době. Je to citlivé děvče, je občas smutná, ale od toho je tady přece rodina nejbližší a zejména manžel by tady měl být, který by ji podržel. Vždyť jsem 2 roky s ní v tomhletom stavu. Paní svědkyně, vy jste mi neodpověděla na otázku. Vy si tady myslíte, že není v pořádku, že by se toto manželství mělo rozvést? Já si myslím, prosím vás, že manželství není holubník. Oni si před Bohem slíbili, že budou spolu v dobrém i ve zlém, tak by to měli dodržet. Ty taky. Někdy jsou pro rozvod manželství také objektivní příčiny, jako jsou různé závislosti na automatech, na drogách, na alkoholu. Mám jednu otázku. Vy si nemyslíte, že vaše dcera je závislá na lécích? Prosím vás, jaká závislost? Jak už jsem tady vzpomínala, ona je občas depresivní, ale ona je na neschopence. Ale řeknu vám upřímně, kdyby tady byl můj manžel, to byl chlap jak hora, ten by tě chytl pod krk, zakroutil by trošku s tím tvým krkem, abys tady nechal nějakých rozvodů a blbostí s lékama. Paní svědkyně, takže vy vůbec nepřipouštíte fakt, že vaše dcera by mohla být eventuálně závislá na lécích? To rozhodně ne, protože ona to bere momentálně. Ona se dostala do depresí, hlavně kvůli němu a jeho matce. Kvůli mě, co já mám společného s tím, že ona je závislá na lécích? Vy jste 2 sobci. Ona hledá celý život lásku. Bohužel co v tomto to vztahu lásku moje nenašla. Moje máma jenom chce, aby jsme byli šťastní, já i syn. A jak chudá pomáhá. To děcko malé. Ano, ty a syn. A jak bude syn šťastný bez země? Bez kompletní paní rodiny? Paní svědkyně, navrhovatel tvrdí, že vaše dcera bere velmi pravidelně. Velmi silně návykové léky. Co o tom víte? Tak poslouchejte, já ji zas tak nekontroluji. Já vím, že občas si nějaký ten lék vezme, ale je to jenom občas, je to vlastně... A děti dáváte svoje léky, co máte předepsaná na srdce. Ty léky by hlavně potřebovala tvoja mama. Děkuji, paní svědkyně. Pane právní zástupce navrhovatele, můžete začít s výslechem. Ano, děkuji. Paní svědkyně, tady již zaznělo, že vaší dceři dáváte vysoce návykový lék. Je to pravda? Poslouchejte, já jsem brala jeden lék, který mi předepsal můj obvodní lékař. Tak byla jsem z toho taková ospalejší trošku a přibrala jsem. Nepomáhali mě, brala jsem to na srdce, na sklidnění. Tak jsem to dala jí, když jí to pomáhá, proč by ne? Nevidím v tom nic špatného. Takže vy se domníváte, že jí to pomáhá. Paní svědkyně, já jsem rád, že jste přišla zrovna vy, protože jste žena plná života, která ve srovnání se svou dcerou působí jako atomová elektrárna. Vaše dcera, podívejte se na ní. I tady u soudu můj klient, o ní říká, že je mátoha. Nemáte pocit, že právě ty léky, které vás lehce sklidnily, udělali z vaší dcery toto? Tak ten pocit, pane soudce, právní zástupce, rozhodně nemám, protože ona se do tohoto depresivního stavu, momentálně na neschopence, dostala právě kvůli tomu darebákovi. To je bezcitná potvora zrovna s tou jeho matinkou. Kvůli mě, já jsem nezačal nutit, aby brala ty prášky. Takže vy máte dojem, že vy jste se nepodepsala na stavu vaší dcery? Rozhodně ne. Já jim tam chodím ještě do domácnosti pomáhat vlastně momentálně, protože dcera má rodí. Že tak občas tam vyperu, uklidím, navařím, pohraju se synáčkem jejich, roztomilým, krásným. A ten hajzl ho chce získat. Jak se to o mě bavíte? Tak, jak to je. A chce se rozvést, chce ji odkopnout. Paní svědkyně, takže vy se domníváte, že ve srovnání s matkou tady pana navrhovatele, vy jste ideální maminka, to, že jste vaši dceru zásobila vysoce návykovými léky, to není ten problém. Ideální rozhodně nejsem, já jim jenom to pomáhám. Seš, mami. Ale jeho matka je pěkná semetrika, která ho, svého jedináčka navádí od prvopočátku proti mé dceři. Vůbec se své mamince nevím. Bych proto měla důvod? Protože ho chce jenom pro sebe. A teď si chce vzít ještě i mého syna, jeden jí nestačí. My nejsme totiž dost nobl. Aspoň vím, po kom je sobecký. Moje máma chce jenom, aby... Ona si představovala pro jeho jedináčka, ta jeho mama, nějakou královnu ze Sáby.
Pokračujte, pane právní zástupce. Já děkuji, ale nejsme tady proto, aby jsme hodnotili ekonomickou úroveň mého mandanta, jestli má na královnu ze Sáby, nebo jestli nemá. Já vám ale chci říci, že to, že vaše dcera je v tomto stavu, se podepisuje nejenom na mém klientovi, ale podepisuje se to především na jejím synovi. Já tu mám záznam ze školky, do které dochází váš syn, rád bych ho přečetl. Pan ředitel nám tady... Vnuk váš, pan ředitel nám tady napsal, že chování malého Míši Fabiána se za poslední rok rapidně zhoršilo a že se dokonce začal pomočovat. Víte o tom? To nevím, nikdo mi to neřekl. No, taky kdo by to mohl vám říct, když ona ani nemluví a já na to nemám čas. Ona nemluví kvůli tobě, protože ty ji neustále utlačuješ, nedáváš jí pocit lásky žádný. A čím, že chodím s naším synem do školy? Ten kluk to cítí, jak se ke mně chová, že jsi ke mně studenej. Proto se pomočuje. A proč bych s takovým darebákem, jak si se ještě komunikovala a bavila se? Mám tě plné zuby. Paní svědkyně, vy tedy tvrdíte, že vaše dcera se s mým klientem bavit nechce. Není to tím, že je utlumená těmi léky? Rozhodně ne. Poslouchejte, ona je momentálně na marotce. Ale já říkám, já jsem ty léky taky brala. Ona se za chvilku z toho dostane, kdyby neměla takového bezcitného hajzla. Za chvilku, ten moment trvá 2 roky, paní svědkyně už? Ona je nešťastná s ním totiž. Víte, to je ten hlavní důvod, proč ty léky bere. Protože je nešťastná, on jí nedokáže dát pocit lásky, nic. A paní svědkyně, a proto nemůže vykonávat vaše dcera domácí práce, že je nešťastná tady z mého mandanta? No tak já ji občas pomůžu, proč bych to nedělala, teď já už mám důchod a přijdu tam, pohraju se, pomazlím se s malým vnukem, teď to je normální, co je a na tom špatného? A není to náhodou tím, že vaše dcera toho není schopná? Ale je toho schopná. Je toho schopná, ale je to momentálně kvůli němu a jeho matce, jak už jsem tady několikrát vzpomínala. Já jsem si ten prášek nevzal a nevybudoval jsem si žádnou závislost. Už to trvá 2 roky. Ale protože to by neumřel táta. Pane nejbližší. Paní odpůrkyně, nevstupujte do výslechu svědkyně, pokračujte. Paní svědkyně, jak často podle vás bere vaše dcera diprazolam? No, já ji nekontroluju přesně, to zas ne, ale tak občas vím, že si to vezme na spaní. Ale jinak nevím, že by si to brala na spaní, jo. To je uklidní. A víte o tom, že vaše dcera tyto léky si nemůže koupit v lékárně legálně na předpis? A že vy jí je tím pádem dodáváte zcela ilegálně? Proč bych jí nepomohla, když je potřebuje? Ale závislá rozhodně není. Ona je jenom v momentální takové situaci. Je velice smutná, depresivní, je úplně na dně. A ten hajzl jí nepomůže. Ale je to taky nepodrží. Vaše vina. Vy podporujete v té její závislosti? Já jí pomáhám kvůli tobě, protože ty jí nedáš vůbec lásku. Je chudera. A jak jí můžu citlivá. Dávat lásku, když musím zastupovat životě nepochopil. A pokud vím, tak on už ženatý byl. To si taky dobře pamatuju. Ty jsi pamatuju. Mi ani nikdy nedával lásku. Ty jsi ženatý byl, já si vzpomínám. Ale prosím tě. Vždycky to jedna. A byl v podobné situaci, že? Když ho nemocněla, tak se taky na ní vykašlala od koplí. A co to sem pletete? A navíc ještě to jeho mamě nevadí, že bydlí v jejím bytě. To je zajímavé. Jak to myslíte, paní svědkyně? Ten byt moje dcera dostala vlastně od babičky, protože se o ní starala. Pečovala o ní. Je to nádherný, velký, hodnotný, 4 pokojáč. To by se ti líbilo, co? Dostat půlku a ještě vysoudit syna. Paní svědkyně, vaše dcera v tom 4-pokojovém bytě se 4letým synem vůbec neplní svoje manželské povinnosti. Všechno musí dělat můj mandant. Vodí vašeho vnuka do školky, stará se o něj, pečuje o něj a vaše dcera pod léky, které jste jí zcela ilegálně dodala vy. Uvědomujete si to tady, u soudu? Vaše dcera pod těmi léky není schopna vykonávat ani základní funkce. A proto jsme se tady všichni sešli. A nemám další otázky. Za to přece děkuji. Ale nemůžou ty léky. To prostě za to můžou ty deprese. Prosím tě, deprese netrvají 2 roky. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, vy máte nějaké otázky na svědkyni? Ano, mám, prosím. Děkuji. Paní svědkyně, vy jste tady naznačila, že matka navrhovatele nemá zrovna dobrý vliv na vaši dceru. Můžete to nějak konkretizovat? Ano, tak konkrétně řeknu, já když k ním přijdu, tak já jí pomáhám, hraju se s malým, že trošku navařím. Ona, když tam přijde, tak se rozvalí v křesle jako dáma a jenom mi kritizuje, protože ji od prvopočátku nesnáší. Je to stejná taková harpie a zrůda jako on. Nemluvte takhle o mé mamce. Takže by se vždycky proti mě zbrojila. Takže by se nějak dalo říct, že jí vlastně deptá. Přesně tak, ona má ty deprese jenom kvůli těm dvěma ptáčkům, jeho mamě a jemu. Pokud teda není šťastná, proč si myslíte, že by bylo lepší, kdyby se nerozvedli, kdyby zůstali spolu? Já už jsem jednou tady naznačila, že oni se brali před Bohem, tam si slíbili lásku, manželství není holubník. Měli by být ovalo tolerantní a hlavně dávat na toho malého nějaký brat ohled,
že? Protože co to děcko? Bude to děcko ulice, kdo ho vychová? Dítě potřebuje oba rodiče. Ano, ale v té souvislosti se synem navrhovatel tvrdí, že ho moje mandantka ohrožuje, že to dítě ohrožuje právě tím, že bere návykové léky. Co si o to myslíte vy? No, nezlobte se, že se směju, to je naprostý nesmysl. Ten malý miluje, jako děcko miluje každou maminku svou a je to výmysl jeho, nafoukl to jako bublinu. Důvody už známe. Dobře, vy v současnosti mojí mandantce pomáháte v domácnosti, ale pokud by jste jí nepomáhala vy ani její manžel, co si myslíte, zvládla by péči o domácnost a o syna sama? 100% by to zvládla. To je jenom momentální jako situace, teď, ve které se nachází, ty buď potichu, když mluvím já, takže by to zvládla. Ale ty si do té situace dostal. Je to kvůli tobě. Až se zase sklidní, až jí pomůžeme, podržíme, tak zase bude normálně fungovat. Takže pokud tomu rozumím správně, problém v tomto manželství není závislost na lécích mojí mandantky, ale spíš to, že v něm chybí láska a porozumění ze strany navrhovatele. Přesně tak, teď jste to vystihla. Chybí láska a porozumění. On, kdyby ona tu lásku našla, jakože ji hledala v tomto vztahu, tak rozhodně v takové situaci, jaké je teďka, by nebyla. A jakou lásku? Paní svědkyně, a konečné stanovisko, co si myslíte, mělo by být tohle manželství rozvedeno? Víte, já jsem proti rozvodům, zejména pokud tam jsou děti. Já si myslím, že vlastně ty děti potřebují oba rodiče a vzhledem k tomu, že mají takového krásného čtyřletého Míšu, měli by zůstat spolu, dát hlavy dohromady a nerozvádět se. To je můj osobní názor. Děkuji, z mé strany je to vše. Děkuji. Děkuji, paní svědkyně. Váš výslech skončil, můžete se posadit. Předvolávám svědka Romana Bartoše. Dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jsem jejich soused, oba dva dobře znám. Jaké je vaše zaměstnání? Jsem psycholog, mám soukromou ambulanci klinické psychologie. Co konkrétně to obnáší? Radím svým klientům v problémech, které mají v osobním životě, v problémech se vztahy, v problémech v neurotických a v sexuálních problémech. Některý z účastníků jednání je vaším pacientem? Ano, je to paní Marta. Děkuji. Pane právní zástupce navrhovatele, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, vy jste uvedl, že jste psycholog, nikoli psychiatr, takže nejste vázán lékařským tajemstvím. Jste ochoten zde vypovídat o zdravotním stavu zde odpůrkyně? Ano, řeknu všechno, co je potřebné. Mám k tomu svolení, paní odpůrkyně. Skvěle. Pane svědku, dochází k vám proto, aby se léčila ze své závislosti na lécích? Já bych to nenazval závislostí, to není primární problém. Ona hlavně řeší frustraci ze svého vztahu se svým manželem. Takže k vám nechodí proto, aby si pomohla od závislosti? Já sice připouštím, že vím o tom, že mimo předepsané nenávykové léky bere i návykový diprazolam, ale co od ní vím, nebere ho často ani pravidelně. Takže vy tvrdíte, pane svědku, že odpůrkyně není závislá na lécích? Ne, při dalším používání by sice mohla vzniknout těžká závislost, ale ta nevzniká hned. Nevzniká hned, takže na tom diprazolamu, na který tady já mám znalecký posudek, ve kterém se píše, pane svědku, a vy to zřejmě asi nevíte, protože s velkou pravděpodobností jste nikdy tento lék v ruce ani nedržel z hlediska vaší praxe. Po dlouhodobém užívání se u osoby, která ho užívá, rozvine těžká závislost, pane svědku. Kromě jiného se tu uvádí příznaky jako potácivá chůze, to přesně popsal zde můj klient, nesouvislá řeč, únava, zpomalené reakce, výpadky paměti, zhoršení mozkové činnosti, zanedbávání péče o rodinu a tak dále. Všiml jste si někdy takových symptomů u vaší pacientky? Nevšiml. Ale musím přiznat, že by na něm mohla vzniknout těžká závislost. Pane svědku, kdyby těmito příznaky trpěla, myslíte si, že by byla schopna se postarat o svého čtyřletého syna? Kdyby těmito příznaky trpěla a ona jim netrpí, myslím, že by nebyla. Ale závislost jako taková nevzniká i hned. Trvá to i několik let, než se vyvine těžká závislost. Pane svědku, já vás chci upozornit, že odpůrkyně bere diprazolam už 2 roky. Podle toho, co o ní vím a co od ní vím, vím, že ho nebere pravidelně ani každodenně. A ty tady ze mě děláš feťačku.
se na sebe podívej. Pokračujte. Pane svědku, já vám nejsem psycholog, ale z toho, co jsem tady u soudu slyšel, tak vám musím říci, že manželství podle mého názoru přestalo plnit svou funkci. Odpůrkyně se není schopna postarat o svého 4letého syna. Do školky ho vodí můj mandant, stará se o něj doma, stará se o celou tu domácnost. Odpůrkyně je utlumená léky, které by už dávno brát neměla. A pane svědku, kdybyste byl rodinným přítelem, skutečně rodinným přítelem, tak byste jí to vy na prvním místě z vaší zkušenosti a z vaší praxi měl rozmluvit. Já jsem v prvé řadě psycholog, takže se musím chovat objektivně. Pane svědku, prosím, 2 roky brát diprazolam, vysoce návykový lék, myslím si, že objektivní je říci stop, dost. Děkuji, nemám další otázek. Děkuji. Děkuji, pane svědku. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, vy máte nějaké otázky na svědka? Ano, mám, děkuji. Prosím. Pane svědku, jak tady odznělo, vy jste rodinný přítel, ale zároveň jste i psycholog, což je důležité. A sám jste řekl, že musíte jednat objektivně. Tak pojďme objektivně. Odznělo tady, že moje mandantka občas užívá návykové léky. Co je to občas? Deprese u paní Marty nejsou vždy ve stejné výši. Někdy jsou těžší, někdy jsou lehčí. Když ale gradují, tak si určitě vezme návykový lék. A nakolik rozvinutá je podle vás její závislost, o které se tady dnes pořád mluví? Já myslím, že její závislost je teprve v počátečním stádiu. A proč to bude každý den teda? Dobře, ale takže to znamená, že kdyby se vyřešily ty problémy, které vedou k tomu, že tyhle léky bere, tak by je vlastně nepotřebovala dál. Ano, tak to je, jsem není o tom přesvědčen. Není na ní natolik závislá. Ano, ano, ano. Moje mandantka ale tvrdí, že tyhle problémy, deprese a užívání léků, že to všechno souvisí se smrtí jejího otce, na kterého byla silně vázaná. Co si o tom myslíte vy? Smrt jejího otce jistě tyto deprese prohloubila, ale myslím si, že to není ten hlavní problém. Ten já vidím někde jinde. A kde je podle vás teda ten hlavní problém? Je to hlavně v jejím nefungujícím vztahu, v jejím manželství. Ona cítí, že manžel ji nemá rád a on dělá všechno pro to, aby deprese jenom prohloubil. Tyhle informace máte teda jako jejich rodinný přítel přímo od navrhovatele? Jsem jejich soused, takže vím, jak to u nich doma chodí a znám je dobře. S Pepou občas zajdeme na pivo, s paní Martou míváme sezení. Ale z jakého důvodu by pak postavil návrh na rozvod právě na tvrzení, že jeho manželka trpí depresemi a závislostí? On to chce využít k tomu, aby po rozvodu připadlo dítě do jeho opatrování. No, to spolu dlouho na pivu nepůjdeme. Dobře, a jakou šanci teda vy jako odborník dáváte tomu, že pokud bude toto manželství rozvedeno, že se moje mandantka vyléčí, že nebude brát léky a že nebude trpět depresemi? Podle mě velkou je matkou malého syna, a proto si myslím, že to je ta největší motivace, kterou by mohla mít k tomu, aby se opět uzdravila. Tak vidíš to, ti to potvrdit taky. A ten zná oba dva. Prosím tě, že tě vidí jednou týdně, tak no. To neznamená, že ví, co se jedná. Ale zná i tebe. Případě. Pokračujte. Děkuji. Poslední otázka už jenom. Co si myslíte vy osobně, komu by mělo být dítě po rozvodu svěřeno do péče? Všichni víme, že nejlepší rodinou je rodina fungující. To ale vždycky není možné. V tomto případě si myslím a podle mého názoru by bylo správné, kdyby dítě připadlo do péče matky. Bylo by to pro ně nejlepší. Děkuji, nemám víc otázek. Děkuji, děkuji, pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuji. Soud má již dostatek důkazů, aby rozhodl. Přítomní, vstaňte. Soud vyhlašuje rozsudek ve jménu České republiky. Soud ve věci návrhu navrhovatele Josefa Fabiána proti odpůrkyni Martě Fabiánové ve věci návrhu na rozvod manželství rozhodl takto. Soud manželství rozvádí. Soud nezletilého syna účastníku jednání svěřuje do osobní péče odpůrkyni. Soud určuje výživné pro navrhovatele ve výši 7000 korun měsíčně do rukou odpůrkyně. Soud skončil. Můžete odejít. V tomto příběhu není nikdo vítězem. Josef Fabián nedopadl dobře. Rozvodem se svou manželkou Martou nezískal nic. Naopak ztratil hodně. Přišel o možnost vychovávat svého syna a jeho syn přišel o možnost vyrůstat v kompletní rodině. Jelikož Marta získala byt po své babičce ještě před svatbou s Josefem, nemusela se o něj po rozvodu s ním dělit. Po rozvodu se vzpamatovala, přestala brát léky a její deprese časem ustoupily.
zvítězil mateřský instinkt, který jí velel, že se má schopit a postarat se o svého syna, jak nejlépe umí, i když bez jeho otce.